Pojďme se společně podívat, jak to vypadá uvnitř Matimo. Po přihlášení do Matimo se dostanete na hlavní stránku s přehledem všech materiálů, které jste si předplatili. Zde také můžete okamžitě vidět svůj pokrok a kolik testů máte již hotových. Z hlavní stránky se snadno dostanete do jednotlivých výukových modulů a také k bonusovým materiálům. Pojďme se podívat na modul 1. Zde najdete tato výuková videa doplněná názornými příklady. Dále test, který prověří získané znalosti z probrané látky a řešení testu v komentovaném videu. Pojďme zpět na hlavní stranu. Druhý modul má stejnou strukturu jako první modul, ale je zaměřen na další výuková témata důležitá pro úspěšné zvládnutí přijímaček. Podívejme se na třetí a čtvrtý modul. Tyto moduly jsou zaměřeny na procvičování potřebných znalostí k přijímačkám a naleznete v nich celkově 81 úloh v jednotlivých testech, ke kterým jsou opět k dispozici komentované postupy řešení ve videích. Ukažme si ještě 5. a 6. modul. V těchto modulech máte přístup k celkově 8 typickým přijímacím testům a také k podrobným komentovaným řešením ve videu. Tyto testy mají za úkol vás finálně připravit na závěrečný přijímačkový test. Podrobnější informace o jednotlivých modulech najdete na stránkách Matimo. Celkový přehled výsledků najdete na stránce Moje výsledky, kde uvidíte podrobné hodnocení vaší výkonnosti v jednotlivých kategoriích zobrazené v přehledném grafu. A dále zde naleznete tabulku, která vám ukáže, kolik testů jste dokončili, kolik bodů jste nazbírali a vaše výsledky v trenérech počítání a vzorců. Systém Matimo také umožňuje anonymně porovnávat výsledky studentů v žebříčcích, které jsou sestavované na základě výsledků testů, trenérů počítání a vzorců. Z Matimo máte vše, co potřebujete, aby vás přijímačky z matematiky nepřekvapily. Připravte se efektivně a s jistotou a nenechte výsledek přijímaček na náhodě. Přejeme hodně štěstí.